Na Pražský hrad mě vodil můj dědeček. Tehdy jsem měl pocit, že hrad je opevnění, že to je jedna veliká budova. Ale teprve, když do něj vstoupíte, zjistíte, že těch budov jsou tam desítky. A úplně stejně je to s kanceláří prezidenta republiky. Těch administrativních různých složek je tam celá řada. Najdeme tam ty, které pomáhají prezidentovi plnit ty základní ústavní povinnosti. Je tam vojenská kancelář. Je tam agenda milostí. Je tam agenda jmenování soudců. Prezident dostává denně stovky dopisů. Na ty je potřeba odpovídat. Často jde jenom o slušnost, ale někdy jde o naléhavé případy, které je potřeba probrat třeba s ombudsmanem, nebo s nějakým ministerstvem, nebo s úřadem. Pak tam ale najdeme agendu bezpečnostní. Agendu spisovou, agendu zahraniční nebo domácí. A toho, že tam byla celá řada zajímavých osobností, Ivan Medek, Pavel Tigrit, Luboš Dobrovský a další, o tom by bylo možné vyprávět celý večer. Takže Pražský hrad, to je svět sám pro sebe.